do, but the ground is roaring as if it's the last. Run, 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 run. Tak, náš program dnešního dne se blíží ke konci, ale ještě než to uzavřeme, tak máme dva body. Jedním z nich budou cosplayerky, aspoň doufám, že sem dorazej, teďka momentálně má nějakou práci někde jinde, ale ještě předtím tady uvítám pana mistra Žaluda, Czech Clouda. Pojď za náma, pojď ty kluku. Tak, Czech Clouda určitě znáte, to je mistr světa Amuleta a taky hráč Hearthstoneu. Jasně, Žalud, přesně. Tak, nazdar Žalude, čau. Čau všichni. Hele, to, že tady sedíš, má dva důvody. Jeden z nich je to, že jsi streamer a máš docela dost fanoušků, bych řekl, co se streamu týče. Takže stejná otázka, jako jsem pokládal Fimlarovi a Herdinovi a dalším lidem. Jak si užíváš For Fans z tvého pohledu jako člověka, který ho sleduje desítky tisíc lidí? Je to super. Jo. Je to prostě zase nějaká akce, kde se prostě můžeme potkat se všema, kteří se na mě koukají nebo nekoukají a zase se kouknu prostě mezi ostatní streamery, protože já třeba, jak se s Herdinem a s Baxem a Sumarem známe, tak se nevidíme jak rok dlouhej, protože na streamu se těžko potkáme, že jo? Jasně. Takže je to prostě jako super místo, kde se můžeme potkat a poznat zase znova. Hmm. Ty jsi tady jako oficiálně host tohohle z toho veletrhu, nebo jakože chodíš na ty podpisy a jsi na stage a trsáš a křepčíš, nebo taková šedá eminence? Já jsem tady jako takový žalud navíc. Žalud navíc, to jsi řekl hezky. To jsi řekl hezky. Podepisoval ses fans, jsou tady tvoji fanoušci, jo? Spousta. To je super. No, ale ten druhý důvod, proč tady seš, tak je ten, že zítra místo tady hraní srand, jako je FIFA, Mortal Kombat a podobně, tak tenhle ten herní čas budeme vyplňovat turnajem v takový karetní hře, kterou hraje pár lidí na světě a jmenuje se Hearthstone. Ty to budeš moderovat, zase s Dolíkem někde, že určitě tady někde. Jo, někde by tady mělo být ještě. No, tady sedí, nevím, jestli úplně vidět. Takže vás čeká zase další taková jako šichta, další taková práce, ale práce je rozhodně příjemná, to je jasný. Ale samozřejmě vedle toho komentování, nebo společně s tím komentováním, budeme sledovat ten turnaj. Tak co nás tady vlastně čeká, co to je za turnaj, k čemu je přiřazený, kdo tady bude, hrň to na nás, ať to naši diváci vědějí. Jo, tak my vám samozřejmě jako detailní rozpis řekneme zítra, že jo, protože ten jako teďko v hlavě fakt nemám. A nicméně je to dost unikátní turnaj v tom, že prostě organizátoři Playzone a všichni ostatní tak prostě pozvali 6 top hráčů. A je tam dost zajímavý to, že to jakoby není 6 top hráčů Hearthstoneu, ale obecně jako 6 profíků, který někdy hráli nějakou karetní hru. Mm-hmm. Což je jako dost tak, unikátní věc. Jo. Je to jako, kdyby si prostě pozval hráče, nevím, Call of Duty na Counter-Strikeový turnaj třeba. Bylo by to asi hodně zajímavý, ale v každém případě jako by to mohla být taková unikátní message pro třeba tyhle ty hráče, aby začaly hrát i ty český turnaje. Takže tam kromě některých stálic na herní scéně, jako je třeba Vanilla Titan nebo třeba Namcor, to je mistr České republiky v Hearthstoneu, tak tam uvidíme třeba i Ivana Flocha, to je asi jeden z 10 nejlepších hráčů Magic the Gathering na světě a hromadu dalších lidí, takže bude to jako veliká show. Hele, probíhala s těma lidma, který se třeba neúplně orientují na ten Hearthstone, nějaká jako přípravná fáze, o který bys třeba věděl, že tam třeba už by opravdu někdo, kdo začal ten Hearthstone hrát jenom kvůli tomu, že bude tady na For Fans, nebo jsou všichni, kdo aspoň chvilku to hráli a vědějí, o co se jedná? Tak vzhledem k tomu, že turnaj se špatně hraje v 6 lidech, tak doplní tuhletu jakoby herní část ještě 2 lidi, kteří se kvalifikovali. Je to jeden streamer, JJ Pasák a potom ještě jeden, myslím, že Maty, říkám to správně, to je zase jeden z zažitých hráčů, takže byl tam docela velký boj a ano, bylo tam i spousta lidí, kteří skutečně jako chtěli jet na For Fans jako hráči, Tak to zní, ale nedostali se. To zní dobře. Máš nějakého favorita mezi těma hráčima, který tady jsou? Už to stihl analyzovat? Tak já rozhodně favority mám a kdybych to měl brát podle nějakých jakoby herních zkušeností, tak by to byly právě oba dva nasazený profíci, kteří hrají Magic the Gathering. Nicméně přiznám se, že já jsem ani jednoho z nich ještě neviděl hrát Hearthstone, takže jsem zvědavý, co nám ukážou. Už jsme se koukali na jejich balíky s Dolíkem, mají velice jakoby nestandardní přístup to, k té hře. To zní dobře, to se mi líbí. To je přesně jako ono. A pak samozřejmě tam jsou některé velké jména, jako je třeba Namcor.
Já bych řekl, že Namcor bude jeden z těch lidí, kteří se budou rvát o ty prchní příčky a potom samozřejmě jako kapitán v SUBFily. No, to zní hodně dobře, já se na to docela těším. Samozřejmě to komentování velice rád přenechám vám, profíkům, to je jasná věc, ale... To doufám. Určitě, to já to ti nemůžu vzít, hele. Ale budeme se pak tady bavit s jednotlivými hráčema, případně vítězema nějakých zápasů, doufám, že dojde na rozhovor pak i s tebou a s Dolíkem, jak to probíhá a co se tam odehrálo. To je Hearthstone zítřejší, ale... Já bych to zase rád ještě stočil jako k tobě, jakožto člověkovi, který teda tvoří na YouTube. Já jsem se tady bavil s lidma, kteří to mají tak jako různě. Jo? Pro někoho je to takový příjemný koníček, pro někoho je to skoro až jako obživa, nebo ne skoro, ale zkrátka obživa. Jak to máš ty? Přece jenom to streamování jako bere dost času, byť to není tak náročný jako vyrábět skeče na YouTube a podobně. Jak to dokážeš kloubit s tvým normálním životem? Jo, tak můžu teď mluvit trochu díl? Klidně. Můžu, jo. Tak u mě to je tak, že já jsem ještě jako rok zpátky tak byl člověk, který prostě normálně fungoval v práci a občas mě omylem zapnul stream a bavil lidi a nebavil lidi a tak dále. A pak se stal jeden zlom, kdy jsem si prostě říkal, že teda zkusíme to pušnout jako nějaký moje hlavní zaměstnání, nějakou jakoby náplň. Začal jsem streamovat pravidelně, začal jsem streamovat pětkrát denně. Pětkrát denně. To ti gratuluju, to chce výkon. Pětkrát týdně. Jasně. A nebo i občas i víc, jak to samozřejmě jde. A já bych jako řekl, že během tohohle toho roku nastal nějaký zlom. A buď to bude muset jít do pozadí, anebo to naopak právě dopadne, takže to bude prostě moje jakoby primární činnost. Můžeš být otevřený, co se stalo? Jaký ten zlom, jaká ta věc nastala? Řekl bych, že mám dost velkou podporu fanoušků. Mám podporu prostě jako i nějakých jako i subscriberů, takže prostě je tam nějaký jako zajímavý tok lidí, komentují prostě turnaje, právě ať už to jsou třeba MČR pod Playzone nebo nějaký další. Takže jakoby obecně všechno, co dělám, tak nějak směřuje k tomu, že jsem schopný se osamostatnit a fungovat. Jo. Tak to je ideální stav u lidí, kteří prostě dělají zábavu nebo věci, které je baví a zároveň se tím můžou živit, nebo aspoň si hodně pomáhat k tomu životu. Ty streamuješ teda převážně Hearthstone, to je tvoje hra číslo jedna. Jak je to s ostatníma hrama? Máš čas hrát i něco normálního v úvozovkách, teda ne, že by Hearthstone byl něco špatného, ale jako na té úrovni, té tvý vlastně profesionální skoro, až by se dalo říct? Já občas streamuju nějaké novinky, já jsme třeba zkoušeli Zaklínače, což byl jako strašlivý problém. Pak třeba Bloodborne. Hrál si, promiň, že předušu, hrál si Gwent Zaklínači? Jo. Jo. A hrál si pak ještě něco jiného, kromě toho Gwentu? No moc ne právě. Já jsem došel do té první taverny, kde je ten Gwent a tam jsem nějak jako skončil, no. Takže máš trofej nebo achievement za to, že jsi získal všechny karty, rozumím, ale příběh trochu vázne. Pak jsme zapli Bloodborne, to byl jako ještě větší problém, pak Dark Souls 2, to bylo ještě horší. To je prašťak uhoď. A tak to jako prostě pokračovalo, takže já samozřejmě nějaký jako další hry zkouším hrát. Nicméně přiznám se, že Hearthstone je hra, která ač jakoby v základu je strašně jednoduchá, tak dokáže být opravdu jakoby strašně velký žrout času na to, aby se člověk dostal tam, kam chce. Prostě no. Takže třeba prostě udělat tu legendu za celý měsíc trvá dlouho, bude hrát nějaký turnaje, zrecenzovat nějaký nový karty, nějaký expanze, komentovat nějaký turnaje, zkoušet balíky. Je toho fakt jako veliký množství. Bavili jsme se tady s Herdinem o tom, že prostě v pohodě streamuje 24 hodin denně, promiň, 24 hodin, že má jako, no a už jsme u toho, přesně, 24 hodin, že má stream, což technicky za to jsem vlastně řekl dobře, že jo, 24 hodin denně, rozumím. No, jak jsi na tom ty s nějakým streamem, který by trval díl, máš něco takového už za sebou? Na mě se na to ptá strašná spousta lidí a já to prostě ze zdravotních důvodů nejsem schopný udělat. Takže to já aspoň 12. Já prostě, když streamuji 10 hodin, tak už mám jakoby problém, takže já se obávám, že jestli někdy budu mít 24-hodinový stream, tak bych musel tam mít prostě, nevím, bych třeba domů vzal jako Jirku Krále, Gamera, Herdina, Agraela, Korduse a já se taky nějak ty lidi prostě postupně rotoval na tom streamu a nějak bych to, jsme to jako zvládli, jo, ale to vlastně nezvládnu sám. Dobře, no, chtěl jsi taky pozvat do svého streamu dalšího, ty jsi mě nechtěl pozvat, tak já tě jako nepozvu teda, dobře. Tak žádný... já to zvážím z Dindo. Dobře, no, tak to jsem slyšet nechtěl. Každopádně, pro vás je to pozvánka na zítřejší Hearthstoneový turnaj, díky Klaude, uvidíme se zítra. Máte tu moc velkou mezeru, jo? Tak pozor, teď tady máme nějakýho borce, který nám tady přišel něco říct.
Třeba vyvejte, ochranka, ochranka. Tak máme prvý blíž se k sobě. Prvý nějaký ugátor, tak dobře, tak pojď. Tak pojď, mám. Tak, tak, tak máme si prvý obejmout. Já se bojím. Dobře, tak, nechme toho. Zítra Hearthstone, Dolík, Cloud, spousta skvělých hráčů. A to je asi všechno. Máš nějaké poselství? Jo, tak jasně, tak já bych jako, když už tady mám ten mikrofon v ruce, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří tady jsou a kteří mě nějakým způsobem podporují, ať už to je tamhle třeba... Tamhle třeba pán z E-Suby. Tamhle třeba pán z E-Suby, nebo třeba tamhle ten pán, který není z E-Suby. Ano. A hromada těch lidí. A pak bych chtěl poděkovat samozřejmě Playzone a potom jako i takový tý televizní stanice, na kterou jako nikdo nekouká. Za to, že mě podporují. Díky moc. No, prosím. I Zendovi. Prosím. A já se na vás těším a doufám, že zítra uvidíte jako turnaj, který bude zajímavý a na který jako všichni budeme vzpomínat. Tak já taky doufám, no, že na něj budeme vzpomínat dobrým. Dobrým, že jo? Dobrým, samozřejmě. Dobrým. Tak jo, tak teď přijde, myslím, taková jedna z posledních reklamních pauz tam za náma. A pokud mě nešálí úplně zrak, tak bychom tady mohli mít nachystáno něco, co se týká cosplayů. Tak prej ne. Tak prej ne, tak se mrkněte na reklamu a počkejte, třeba ještě bude nějaký překvapení. Thank you.